Bývá to klidné místo s poctivými lidmi uprostřed malebného Pošumaví. Ale s novoročním sněhem se do vsi opět vkrádá strach a nejistota. Vrátil se. Ve stejnou dobu na stejné místo. Bakus. Jeho druhé jméno je Hřích. Nikdo neví, odkud přišel a proč. Přijde si pro každé. Nikoho nevynechá. Přibývá otázek bez odpovědí, následků bez příčin. Týká se to vás všech. Je to boj dobra se zlem. Co bude dál? Můžeme si věřit, kolik stojí vejce. Je třeba konečně najít lepší řešení. Zbavit se ho jednou provždy. Vrátit štěstí do dětských očí, jistotu do stáří a všem klid na práci. Jeden nápad by tu byl.